Ahoj přátelé! Pravděpodobně jste viděli aspoň jeden science fiction film, ve kterém se hlavní hrdinové vydávají do podzemní říše. Ale to vše jsou pouhé výmysly. Co se skrývá hluboko pod zemí? Co jsou vědci ochotní udělat, aby se dozvěděli vše o spodních vrstvách naší planety? Možná si myslíte, že lidé začali provádět vrty až v minulém století, ale ve skutečnosti je vše jinak. Vrty byly známy už ve 13. století. Pod povrchem Země je mnoho neznámého a tajemného. Každý rok vědci zjistí něco překvapivého. Například ruští, francouzští a němečtí vědci nedávno objevili podzemní oceán, který existoval v období prahor. Jeho hloubka je přibližně 500 kilometrů a svým objemem překonává všechny oceány na naší planetě dohromady. Vědci se také dozvěděli více o tom, jak Země vznikla. A to vše díky hloubkovým vrtům. V roce 1970 začala sovětská vědecká komunita pracovat na jednom z nejambicioznějších projektů v historii Země. Začali vrtat na Kolském poloostrově, který byl zapsán do Guinnessovy knihy rekordů jako nejhlubší vrt. Význam tohoto místa pro světovou vědu lze jen těžko docenit. Za 20 let zde vědci získali mnoho užitečných informací o struktuře Země a nejen to. Nyní se ponořme trochu hlouběji do historie. Objekt hlubinného vrtu na Kolském poloostrově byl v době své největší slávy mohutnou stavbou. Mohla pojmout najednou 3000 pracovníků. Na místě pracovali špičkoví sovětští vědci. Zdálo se, že vše úspěšně pokračuje, ale najednou tento obří vrt přestal fungovat. Objevilo se mnoho spekulací a fám, protože hloubení očividně probíhalo úspěšně. Nikdo na světě se nemohl pochlubit tak hlubokým vrtem. Hloubka dosahovala více než 12 kilometrů. Lidé spekulovali, že za zastavením vrtů mohou stát nadpozemské síly. Spodní vrstvy Země dosud nejsou dostatečně probádané, takže se pod nimi asi skrývá něco jako peklo. To může být příčinou mnoha nevysvětlitelných věcí. Když například dělníci vytahovali hlubinný vrták ze Země, několikrát se jeho konec roztavil. Řekli byste, že teplota je v této hloubce příliš vysoká, ale tak to není. Ve skutečnosti neměla více než 200 stupňů Celsia. Takovou teplotu vrták vydrží. Tím ale podivnosti nekončily. Ukázalo se, že na zvukových záznamech z útrob Země je zřetelně slyšet křik a sténání. Lidé, kteří s těmito nahrávkami pracovali, se nejednou přiznávali, že se jich zmocňovala nevysvětlitelná panika, když tyto nahrávky slyšeli. Není divu, že práce byly poté zastaveny. Mnoho lidí těmto fámám neuvěřilo, ale po výbuchu v roce 1995 změnili názor. Poté vyvstalo mnoho otázek, ale ta nejpodstatnější byla, co tam mohlo vybouchnout. Dokonce i hlavní geolog objektu, David Haberman, jen krčil rameny. Pokud toto není důkazem existence pekla, tak co tedy? Ačkoliv se na Kolské vrtné věži nic nadpřirozeného nestalo, její příběh je sám o sobě velmi fascinující. Proč byly projekty jako Kolský vrt vůbec realizovány? Je to docela jednoduché. Pod zemí se nacházejí vrstvy, které nebylo možné dříve prozkoumat kvůli zaostalým technologiím. Některé objevy nám pomáhají dozvědět se více o vzniku života na Zemi i mimo ní. Například Amerika provedla v Antarktidě 86 vrtů. Proč? Aby prozkoumala vesmír. Ano, slyšeli jste dobře. Jde o to, že vědci nyní aktivně zkoumají neutríno, stabilní neutrální lepton, který se účastní slabých a gravitačních interakcí. Aby bylo možné studovat jeho vlastnosti, je potřeba jej oddělit od ostatních prvků. Na povrchu to udělat nejde, a tak američtí vědci vytvořili filtry ve vrtech, v nichž byly instalovány ultracitlivé přístroje. Tato zařízení jsou schopna detekovat zbytky neutrína v atmosféře. Ale zpět ke Kolskému vrtu. Proč bylo pro vrtání vybráno právě toto místo? Kolský poloostrov Kola se nachází v oblasti prekambrických útvarů a ve svrchních vrstvách se nenacházejí žádné sedimentární horniny. Vrt zde nebyl vyvrtán za účelem těžby nerostných surovin, ale proto, aby se potvrdila struktura Země, o které vědci věděli jen teoreticky, aby získali další informace a zjistilo se složení některých hornin. Projektování bylo zahájeno v roce 70 a první vrty byly provedeny v roce 72. Prvních 7000 metrů bylo překonáno bez větších obtíží. protože v této hloubce se nacházely pouze homogenní žuly. Po proniknutí do těchto hornin vrták narazil na horniny, které nebyly tak pevné a neustále se v nich tvořily dutiny. Přístroj se nemohl pohybovat dál, protože se neustále zasekával a jeho část se často odpojovala, když se jí dělníci snažili nadzvednout. To však vrtání nezastavilo. V roce 79 tak Kolský vrt dosáhl rekordní hloubky 9 500 metrů. To však nebylo maximum. O 4 roky později byla překonána hranice 12 000 metrů. To je ještě více než činí hloubka Mariánského příkopu. Co vědci při vrtání zjistili? Za prvé byla objevena ložiska měděné a niklové rudy, kterou bylo možné těžit. Za druhé v hloubce téměř 10 kilometrů narazili geologové na vrstvy zlata s vysokou koncentrací. Takový jev je považován za anomální a zlato z nich nelze těžit. Tento objev však poskytl jasnější představu o procesu vzniku tohoto kovu. Vědci během vrtání objevili také 14 druhů skamenělých mikroorganismů, z nichž některé jsou staré téměř 3 miliardy let. To naznačuje, že Země existuje mnohem déle, než se dosud uvádělo. Na začátku minulého století si vědci vytvořili představu, z čeho se Země skládá. Nikdo však nedokázal přesně říct, jak silná byla každá z vrstev. Když se začal vrtat Kolský vrt, dostali jsme konečně odpověď na tuto otázku. Až do prvních 4 kilometrů struktura odpovídala očekáváním. Pak měl vrták narazit na vrstvu tvrdé čedičové horniny. Nebyl zde však žádný čedič, namísto toho se zde nacházela rozpadající se skála, která vrtnému zařízení stěžovala další postup. Objevena byla také ložiska metanu. To pomohlo pochopit, jak vznikají uhlovodíky z ropy a zemního plynu. Ale to nebylo všechno. Sovětský výzkumný tým odebral během expedice na Měsíc vzorky půdy. Bylo zjištěno, že jeho složení a složení hornin z vrstev v hloubce 3000 kilometrů je totožné. Jak se to mohlo stát? Podle jedné z teorií se Země před mnoha miliardami let srazila s neznámým vesmírným tělesem. Její část se oddělila a stala se satelitem. Je docela možné, že k rozdělení došlo na území dnešního poloostrova Kola. Nezodpovězena zůstává otázka, proč byl vrt uzavřen. Nejde o žádnou mystiku. Vysvětlení je mnohem prozaičtější. Vědci provedli všechny plánované průzkumy a v této fázi se už nemohli dozvědět nic nového. Navíc ani situace v Zemi nebyla novým vědeckým objevům nakloněna. Vláda nemohla financovat tak rozsáhlé projekty. Mnoho pracovníků dalo výpověď a opustilo poloostrov. Ať je to jakkoliv, Kolský vrt znamenal obrovský přínos pro rozvoj geologie a vědy obecně. Navzdory mnoha problémům se vědci dozvěděli mnohem více o struktuře Země, vlastnostech užitkových nerostů a stáří naší planety. I nyní po téměř 20 letech Kolský vrt ohromuje svým rozsahem a je těžké uvěřit, že zde výzkum už nebude nikdo provádět. I když David Haberman jednou řekl, máme nejhlubší díru na světě, tak ji využijeme. Kdo ví, třeba přijde čas a vrt bude obnoven. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a brzy opět na viděnou.